Dobrý den, dnes bych vám velice rád představil nástroj na vytváření sladěných barevných palet pro váš web. Najdete ho na adrese paletu.com, je to plně webová aplikace a začíná se tím, že se zadá základní kód barvy v hexaformátu. V pravé straně vidíme předvolby. Plné barvy, tmavý neon, světlejší. Tím nám paletun pomáhá vygenerovat odstíny barev, které připravil. Můžeme se podívat i na náhled webové stránky, jak to bude vypadat na stránce. Jak budou vypadat odkazy, nadpisy. Můžeme zkusit i tmavé pozadí, pokud preferujeme tmavé pozadí. Když chceme změnit, uzavřeme náhled, změníme paletu, podíváme se znova na náhled. Na světlé stránce, pokud jsme s tím spokojeni, výborně. Když chceme doladit barvy, můžeme měnit základní barvu posuvníkem po vnějším kruhu, to se nám tady mění. A když chceme rozdílové barvy měnit, tak to děláme taháním v tom vnitřním kruhu. Můžeme si zvolit z několika algoritmů, můžeme si vybrat například tři sousedící barvy, triádu tří barev, každý z nich generuje trošičku jiné odstíny, které spolu sedí. A vždy na pravé straně sledujeme hodnost odstínu, jestli se nám už líbí. Vidíte, že si s paletou můžeme dost vyblbnout. Čtyři barvy, když potřebujeme více odstínů na stránce použít. Když se podíváme na tabulky export, vidíme tam čísla všech barev, která si opíšeme a použijeme na našem webu. Když si nevíme rady, vyzkoušíme generátor barev, který můžeme vygenerovat v podobných odstínech, které jsme si nastavili. V různých stylech, až uvidíme v náhledu takový, který se nám líbí. Můžeme zkusit zcela odlišný styl palety, kde je algoritmus, který vyhledá úplně vše znova. A když najdeme styl, který se nám líbí, například mi se líbí tento utlumený, tak dáme odlišné barvy. Když se přiblížíme, tak pak už jenom doladíme v podobných. A generátor podobných generuje, vidíte, jenom odstíny k tomu tónu, který jsme si zvolili. Opět dáme exportovat a opíšeme si čísla. Můžeme si čísla uložit i do textového souboru. Tento soubor si uložíme na disk, aby jsme ho měli neustále po ruce, až budeme vytvářet náš web a tím zajistíme konzistentnost barev na naší stránce.